Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího dílu a dneska je tu další část ze Fortnite. Dneska bych chtěl vyhrát. Buc letí tudyma, takže já bych to viděl možná na... Viděl bych to možná sem. Asi. Uvidíme. On mě tam zabije. Je to teda daleko, je to 2000 metrů někde v Prčicích, ale to nevadí. Ok. Chtěl jsem říct ještě jednu věc a ta věc je taková, že ještě mám jednou moc si poděkovat za odběry. A za palce nahoru, který mi dáváte, jste fakt boží. Ještě jednou díky vám a vyhrál jsem na streamu, je z toho záznam. Takže můj Twitch máte v popisu pod videem, můj Twitch. Tam se když tak na to kliknete a je tam z toho záznam, takže se na to podívejte. Je to fakt super, jako jak jsem to tam šil úplně. Krásných 100 lidí na Fortniteu, to je fakt nádherný. Jinak jako Fortnite se lépe hraje na low detaily, takže ještě jednou to hraju na low detaily. Čili vy nevidíte trávu, vidíte pouze typky, než to hrát na Epic, kde vidíte jenom stíny a vidíte úplný prd, takže to je má reakce na low detaily. Touhle debatu uzavírám a teďka jenom vyhrát si přeju, což jako fakt jsem si ubral, jo. Dobře, nebudeme radši se k tomu vyjadřovat. Typeček jako těží v Zero Buildech, dobře, tak to je docela... Manťas, ale v pořádku. Ok. No jistě! Tady je čestka dokonce, výborně. To vám doplní shieldy. To je hodně dobrá jako funkce tady to. Teda funkce, to není funkce, ale doplní vám to shieldy. Tak určitě. Tady vidím dokonce bandáže. A dokonce někde se střílí. Tak, výborně, další zbraň. Skvělý. Super. Tak, dokonce brokovnice, automatický. Já mám spíš rád tady tu přebíjecí brokovnici. Nebyste mi dolů do komentáře, jakou máte brokovnici, jakou, za jakou hrajete brokovnici, jestli za tuhle brokovnici, nebo za tuhle přebíjecí brokovnici, to mě zajímá. A jinak tohle se bude, jako bude trošku takový kecací a tak se budu snažit dát vítězství. Takže mi držte palečky, to jak jsem jumpnul. Magic. Svarta to pěkně jumpoval. Tak, jako já rád hraju Zero Buildy, hodně hraju Zero Buildy. To jsem to získal. SMGčko, který úplně nechci. Tak, rádio vypneme, protože znáte copyrighty, že jo? Takže bez rádia, díky moc. Někdo si vzal korunku. Má crackly shieldy. Tu korunku si vezmu, ty parchante. Ty nikam jako pobíhat nebudeš, jako. Nice. Co jsi zmyslel, panáčku, jako? Že mi jako někam zdrhneš, to víš, že jo? Tak já jdu. Can't hold more... co? Cože? Proč si nemůžu vzít tu korunku? Jau? Dobrý, no. Kámo, jako, ne, tady bot, tady, dobře. Ještě k tomu bot. Oh, shit. Jako, málem jsem umřel taky. Hej, proč tu korunku nemůžu vzít? To ti šíbe, že jo, právě. To není možný, ne, to se to přece musí jít vzít. Proč ta korunka zmizela? Dobře, nepochopil jsem upřímně. Ok. Fuh, tak teď jsem málem jako umřel, já si myslím, že tu korunku mám, ale nevím. Really, nigga? Tak, vyhilovaný nějak jsem, cca, ale jako nepobral jsem tu korunku. To mi když tak napište dolů do komentářů, proč mi to nešlo vzít. To jsem fakt nepochopil. Ale v pořádku. A jako ten týpek mě málem zabil. I s tím botem. To je jako fakt jako... Mě se normálně rozevřeli tak půlky, že jsem se normálně málem podělal, jako. Tohle, co to meleš, ty vole? Tak, tady jsem si to nějak vylutil, do Pleasant Piazza se mi asi upřímně moc nechce. Ale mám sniperku, ale korunku nemám, čili to mě docela jako vytáčí. Vůbec jsem jako nepobral, co to mělo být, ale to můžeš tak napište dolů do komentářů. Počkej, mám tu korunku, nebo nemám? Nemám. Ale myslím, že za vítězství jako získám, nebo já nevím jako, jak to funguje.
Mě to tam napsali jako can't hold, že nemůžu už si jako brát víc korunek nebo tak nějak, já jsem to nepochopil vůbec. No to je jedno. Neřešíme korunky, řešíme win hlavně, to o tom jde, jo. Prostě vyhrát, jo, o tom jako hlavně jde, hlavní kroky. Želvý ninja, já jsem kokot. Ok. Boy. Dobrý, v pořádku, to jste jako neslyšeli. Já si jdu pro toho želvý ninja, bez tak je v tom křoví. On si jde pro tu mytiku, debil. 116. To 16. Skoro mrtvej, no, tak asi už nepřežil. What? What the fuck? Really, nigga? Mytika je má ty zmetku. A tu korunku si beru. Can't hold more of this item. Hej, a dost? Proč to nejde vzít? Co to je za scope? Nevím, ale mám mytiku. Takže paráda. Aha! Kámo! Ty vole. Fuh. Kámo. Hej a dost. Jedno HP. No tak to jsme v prdeli. Tak teď lidi se mi normálně sevřeli půlky, jo? Holy shit. Takovejho Magora jsem dlouho neviděl. Hej. Ty vole, brzdí trošku, jo? Jedno HP. Jedno. Okay. Ty vole. Já jsem na jeden hit a je po mně, vám říkám. Ty vole. Jako někde medkit, prosím. No vyberně aspoň ten slurp barel. Ochu, tak tohle to bylo jako... Teď se mi normálně zvedl žaludek, normálně. Ok. Ty kokot. Ty vole. Fuj. Teď se mi zvedl normálně žaludek. Rychle medkit nebo mě jebne. Tak, vykoupím tady celý ten, nezajímá mě to. Jedno HP, ty kráso. Fuj. Mě dokonce někdo jede autem. Taky dobrý vědět. Tyve, já kdybych odsaď nezdrhnul, tak jako je po mně normálně. Are you sure about that? Víš, tak ten typek je už někde tady. Víš co, já ti zdrhám, kamaráde. Tak, tady to hezky slidnem. Na pohodu. Ty vole lidi. Ochu. Já mám takový štěstí normálně. Ty tohle lidi se zahlouží pořádnej palec nahoru. Ale nechápu jako to s těma korunkama. To jako jsem fakt nepobral. Když tak ty vidět do komentářů, to jako... Jako já jsem tam nechal ležet tu snajperku, jo, ale aspoň... Hej, můžeš to prosím tě přeskočit. No, God, please, no, no! Fortnite, pro boha, co s tou hrou děláte? Oni tu hru absolutně sebe poškozujou, nebo... No, ještě tohle udělej. Tohle má být jako co teď? Dead. Já si jako na tebe jdu. Jako on si myslí, že je nějaký Leonardo DiCaprio? Tak. Fuj. Ok. Tak dobrý. Tady jsem to myslím vyčistil. No teď je další problém, že nemám sniperku, jo? To je další věc. Ale mám tadyhle z ty Rafaelovy... nože Rafaelovi, takže to je vlastně z Želvý ninja. Pokud znáte Želvý ninja, tak jako asi víte, o čem mluvím. Tak určitě ne. Tohle videjko budu muset nějak vydat a v rychlosti upravit. Samozřejmě, jak už znáte z mých videí, jako já hodně natáčím Fortnite, jako dost, už mám hodně kontentu na YouTube. Co to tady je? Hyper SMGčko. Nezájem. Já jedu dál. Já se tady vyšplhám na high ground. Bych měl nějaký ten svůj high ground tady. Tak tyjo lidi, já to normálně sekíruju. 7 kilů lidí. Wow. Nice. Ok. To by šlo. Je, proč se ta postava tak buguje divně?
Ty vole. No jo, to je ten Fortnite, no. To už jako jiný nebude. Oni vždycky udělají update, jo, a ten update prostě jako se serou. Čili pak jako ten update stojí za prd, jo. Jo, tak to není typek, ale bot. Dobře, no. Takže na bota pěkně prdím. Další mytika. Okay. Leonardo. Takže mám Leonarda teď, jo. Parádní. Tak, já se tady jako... chilluju. Magic. Nejpadá to vůbec pěkně. Blitky. Jako nevím, jaká mytika je lepší, jestli ten Leonardo. A nebo... Nevím, napište mi do komentáře, jaká mytika je podle... vás lepší. Když tak napište dolů do komentářů. Tady je další. Pak to tu máme. Rafaelovi. Já se nechám ty... Tady ty... Leonardovi katany. Jsou myslím za mě lepší. Tady někdo dokonce jako jede na skateboardu. Brzo nepojede na skateboardu, tak. Okay. Co to měl? Mytickou brokovnici. Parádní. Uf, to zatím dobrý, musím říct, že zatím jako přežívám. Jako zatím jako v pohodě. No stress jako. Vy na streamu, vy na videu, tohle jako by mohl být content. Tohle mě se úplně potíjou v ruce. Hochu. Proti mě dva typci, jako pokud budu druhej, tak jako nevadí, jo. Jako teď otázka, jestli jako mám korunku nebo nemám, jako jo. Opět se mi chce čurat, ale to vás zajímat asi jako nemusí. Okej. Okay. Počkej, tady někde musel být typek, ne? No ještě mi třeba aim. Kde pak seš? Poslední. Je to moje lidi, poslední je nemák. Ani nemám jako stres, jo. Byste je na tom ostrově zmetek. Buď je jako v zóně, anebo je někde tady na mě číhá se snajperkou. A už si to láduje. Kde je ten typek? Hej, ale jako dělá si ze mě teď prdel. Tak určitě ne. Je v tom kráčí. Není. Very good weather. Ježišmarja, já jsem zlekl toho vlaku. On bude v tom vlaku. Bez tak bude v tom vlaku, kámo. Ne. Tak ve vlaku není. Dobře. Okay. Tak to je těžce vřítí. A jako to je jako hledání min? Chcete mě říct, nebo co? No jistě. Cože? Hej, můžete mi do prčic říct, že se úplně klepe ruka, jako. Kde je ten poslední týpek? Jako, slabý týpek normálně lidi. Tak určitě. Úplně se mě klepály ruce. Já si říkám, ty on bude v tom křoví, ne? Okay. A já úplně, no tak on byl v tom křoví. 7 korunek, takže mám korunku. Takže to byl bug lidi. Každopádně děkuji vám moc za dnešní pozornost. Konečně výhra v Zero Buildech, tyjo. Já si říkám, že byl v tom křoví. Každopádně budu mu teda za palec nahoru. Za odběr a zvoneček, ale, krásný. To je co? To je... krumpáč. Jak vypnu, nevím, co to je, ale v pořádku. Každopádně děkuji vám za pozornost dnešní a u dalšího videa ze hry Fortnite. Zase ahoj.